Vojvoda Čech se svým bratrem Lechem své plémě dovedl do utěšeného kraje pod kopcem Říp, do země zaslíbené, kterouž jim slíbil, zvěře a ptáků plné a medem oplývající. Tuto zem nazvali po něm Čechami. Vyvraždili původní obyvatelstvo a zřídili zde svůj nový domov. I přesto se Germáni nechtějí české kotliny jako sféry svého vlivu úplně vzdát, čehož je přítomnost Helmuta von Reich jasným důkazem. Nikdo netuší, proč do Čech přijíždí anglický velvyslanec. Krokem zmítají protichůdné pocity. Na jednu stranu se obává, že by mohl chtít rovněž výpalné za ochranu. Na stranu druhou si ovšem pohrává i s možností, že pověst o spanilosti jeho dcer dosáhla okraje kontinentu a mohla by mu pomoci navázat důležitý spojenecký svazek. Vladyka Lešek možná ani sám neví, jak dosáhl toho, že je náhle u dvora jediným nápadníkem Krokových dcer. Kníže se ovšem zcela distancoval od jakýchkoliv politických zásahů do jejich svobodné volby, protože jednak to slíbil Perunovi a jednak na to má stoupu. Krasomysl dopadl lépe. Pro Kroka sice bylo sfetování bivoje báječnou záminkou a z Vyšehradu ho vyhnal, ale to pořád i teď je dává šanci na svobodnou volbu. Ve chvíli, kdy byl Krok s Abatyší Dobroslavou úplně v nejlepším, potměšilá náhoda zavedla do tohoto kouta Vyšehradu téměř současně všechny tři jeho dcery i Vladyky Leška s Přemyslem, jak později Krokovi velmi neochotně přiznal Stoupa, svědkem jeho mimořádného emočně živočišného vzepětí byla i hostinská Róza, psanec Krasomysl a drtivá většina služebnictva. Stoupa mu ale tvrdil, že to bude v pohodě, neboť Dobroslava už předtím po knížecí jasnosti dost jela a dle jeho slov spíš jsme odtrhávali jí z vás, než vás z ní.